Jendo, s tím se ani nehne. Táta to dobře zaklínoval. Taky dáme do bedny, to bude stačit. Taky musíme zabarikádovat dveře. A vyřezat malou střínu. Vlastně dvě, jednu pro tebe a jednu pro mě. Já se sbírám nějaké granáty, abychom se měli čím bránit. Teď, Jirko, musíme dát koze. Děláme pití, aby nevyhládla. Já doporučuji, abychom si vzali domů alespoň pistole. Dneska nevíš, co se všechno může stát. Jendo, jo?